Hello there, tady Harry Slord z Americe, se to vítejte v naší megatovárně, která už je kompletně připravená a už se tady maká, což je výborně. Momentálně máme den 171, já jsem dělal to, tahle ta věc se nepřiškubávala, protože tady máme kamení jak na stráno a momentálně se vykládá kámen tady, jede na pás a dělají se z toho klasický smoothstone, protože jsem jich měl asi plnou bednu a začal jsem stavět ten most. Yeah. Tohle je asi 4000 bloků. Já budu to muset upravit. Novinka. Tady se nám dělá štěrk, což je tady ta skleněná část, kde můžeme vidět štěrk, teďka tady momentálně žádný není, který jezdí sem do Crushing Wheelu. Robotická ruka ho sem nakládám. Jede sem, pak sem, tady máme další robotickou ruku, která to nakládá odsaď a dává to sem až sem do šachty. A ze šachtě, když já takhle vemu štěrk, který momentálně už vemu, tak on do toho padne celý stack a z jednoho stacku máme 50 iron nuggetu a 64 pazorku. Což je výborné, protože když se podíváme, tak už těch pazorků máme docela dost. Železa, iron, těch nuggetků, máme 334, což když půjdeme do craftingu, 38 iron ingotů, a to tady jede 15 minut. Ale já spíš potřebuji ty ingoty, protože budem dělat hande za dále. Továrn maká stonebricky, jedou smoothstony, jedou. Takže jako bez problému. Tady jsem si odložil pokladač někde. A do poslední krabice. Ano, vylepšený pokladač, který pravděpodobně zmenším. Vem si tady koleje, vem si uhlí. To jsem chtěl. Ach, to mac. Tak. Jednu vteřinku. Tak, jsem zpátky. Sakra. Cože jsem to chtěl uhlí. Jo, máme dost. Vydáme se tam. Nemusíme pěšky. Protože já jsem se tam dal vejst toho most. A na můj vkus. Je to hezký, ale to zbytečně široký. Jako já jsem tady plánoval, že tady začneme totiž stavět ještě jednu věc. A to si budu dávat, to ještě vám říkat nebudu, to je takový mikrospoiler. Ale dáme si tady tohle, dáme si tady tohle, dáme si tohle, jau. A jo, momentálně takhle velký pokladač. Je to hodně velká spotřeba matroše. Kameny se dávají sem. Rukce to mají nastavený, co mají sbírat. No, takže pokladač ten je v podstatě ready. Já si ho takhle připravím. Boom. Tak. Tak. Takhle. Takhle. Tak, vracíme se zpátky do fabriky, jdem pro kameny a
Uvidíte, jak to funguje v akci. Sakra, tak. No, tak, továrna. Tak, jsme v továrně a vezmu kamen. Sedmnáct kamene. Taky přemýšlím, co udělám s tím levelem, protože 90 je docela dost. Docela dost, je to velmi dost. Tak, uhlí, kámen. Takže momentálně tady máme 1728 kamene. Ta výdrž nebude moc dlouhá. Zamknu to rotaci. A sledujte. Jdem do oceánu. Uj. Tohle je taky problém. Jo, nelítá to. Lítá to. No, ale já jsem přemýšlel, že to prostě zkrátím pomocí Warteritu. Ale ten materiál jako neřeším, že ta tvorba je až moc toho kamene. Takže jako to mi je ukradený. Ale koleje taky, ty můžu smazat, to mě netrápí vůbec. Takže to uděláme takhle, odsekneme to tady a odsekneme to až třeba sem. Takže set zero. Bam. Tohle ještě dáme do haje. Bam. Au. Takže. Bam. Koleje, jasně. Co mi doma ve fabrice dělá jakoby v hodně velkým pro tom. Jo, tady je lepidla, si říkám, co to tam je na té mapě. Tady to zkrátím. Třeba 4 na každé straně. Takhle. Je 5, protože ten. Takhle máme kámen, dáme na to opět továrnu na vozíky, která je tamhle, kojnostník, tak, v podstatě můžu zahodit takhle, protože je zbytečný, teďka ho nepotřebuji a hlavně se dělá jenetka. Mimochodem, spravil jsem si tu man items, jej. Vozík. Takhle. Já to rameno nechám dlouhý, kdyby právě náhodou jsme chtěli zase dělat něco obrovskýho. On to ničemu nevadí.
protože ty věci mi stejně padají tady do ruky. 41 pokladačů. Tak, teďka jdeme dohájet ten kámen. Takže, vzhůru, stane se, jsem se zapomněl, dobrá. Počkáme si trošku na tvorbu kamene. Jo, já vím proč. Konečně, blic. Tak. Tak, a tady jsem chtěl dát zlatý, ať to haže po staku. Tak, teďka ta produkce kamene bude fakt jako rapidní. Až to teda ruka dobere, protože ono jich tady ještě, no, hodně. Došel nám smysl. Ten projekt prostě bude žrát hodně. Jako já s tím počítám, že to na jedno video neuděláme. Tak, snad už poslední střih v tomhle videu. Těch kamenů! Tak, rovnou ho tam hodíme, ať se přeterraformuje na smooth stone. Co chci vidět ty šedý kamínky v tom. Yes. Víte co, já se vyprázím inventář. Úplně. Tak. Mám svou baťoch? Nemám. Tak, hlavně jsou tohle, tohle a tohle. Tvou baglu. Miliardu kamene. No, teďka tomu říkám výroba. To tam budu házet 30x jak debil. Nápad na zvětšení. Takhle. Bem. Jednu čestku, prosím. Jajajajajaj.
Tak. Ty vole. Šutr, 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 takhle, takhle, takhle. Ty pojď. A zase šutr, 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 šutr. Smusl, smusl, smusl. Ne, kurbač. Takže kolik? 1792. To je málo. Kámen, kámen. Kámen, kámen. Ti vole, těm pádem tady ještě bude hodně. Nebude. Není štěrk. Jak to? Jo, protože není produkce zapnutá. Sorry, jasně nás tak. 12 kousků. Tak, produkce aktivována. A ten kámen bude jezdit po 4. To stejný tady uděláme, že nebude jezdit po staku, to je moc, co se nedává. Po 15. Tak. Wow, toho mám. Tyjo, to je všem smutnou. Yes. Dva a půl tisíce přes, jej. O, dalších 500. Gimme, gimme, gimme. Tak. Jinak, přidal jsem ještě jednu hustou věc. Na kterou se budeme věnovat hodně času. To slibu, jak to vypadá tady? Give me my iron. Give me my iron. Jej, jeden iron nugget, ty vole. Ono by tam ještě chtělo dát dovnitř ten, ale to se už nevejde. Tady mám ještě nějaký štěrk. Tak. A říkám, mám tady ještě jednu novinku, ta se bude nacházet teďka, sakra, moje hřídlo. Ta se teďka bude nacházet v dungeonech. A je to věc, na kterou se těším, jestli nejdem. Protože bude to cool a já doufám, že to tady vidět není. Jo, tady jsou plešáci. Modu tady mám momentálně 81, pokud by se někdo ptal, kolik je přesný počet modu. Pokud chcete modpack náš, můj, v kterém hraju, je na Discordu. Zajímavý. Nenačítal se. No, ale... Dobře. Bohužel, ano, je to konec dnešní epizody. Byla krátká. Za to se omluvám. Ale já hnedka jdu dotlčit další. Takže se uvidíme u dalšího videa. Čau.